Šmarja, panu, to jsem si zazdala. Já bych se nejradši na to už vyprdla. Cítím se strašně dobré. Myslím si, že tento ročník bude pro mě velmi úspěšný. Já jsem se tvrdě připravoval. Takže verím si. Mužská kategorie teď, jo? Plavání, tady je start, plavejme. Na dílku té píšťárny, zhruba ve prostředku, na konci je takový ostrůvek s keřem. Je vidět. Ty první, který tam budou, už to znají, si myslím, takže ty vám to ukážu, když to. Jo? Dělané, jo? Takže ty první tam počkají, až tam poplavem. Koukejte na ně, kam plavou a plavte za nima. Jo? Ty počkají, dobou zpátky. Já bych to někdo do té první. Pozor! Teď! Díky! Kolem půlu! Díky, vrať se! Horký letní den před bouřkou a město halí těžký mrak. Benda výjíždí sám. Má helmí zápěstí, on nezná strach. Z bambulí v zánovních Nike trenýrkách. Burácí hrom, ten záj saniká ve výfuku ráda. Venda, venda, venda se svou motorkou. Točí plyn a už klívá se za holkou. Pudrovadlo stačí venda za línou. Má dost cíle. Dívky kvílí. Já na tu chvíli často vzpomínám, jak blázen zastavil, pak na mě sáhl. I guarantee you, as soon as we have better internet access, you'll get ding. Dad, those bikes are shit. You wait. Výjíždí sám. Má helmu v zápěstí, on nezná strach. Z bambulí v zánovních Nike trenýrkách. Burácí hrom, ten záj saniká ve výfuku ráda. Venda, venda, venda se svou motorkou. Točí plyn a už klívá se za holkou. Hudrovadlo stačí venda za línou. Má dost cíle. Dívky kvílí. Já na tu chvíli často vzpomínám, jak blázen zastavil, pak na mě sáhl. Náhle jsem zmála
Takový šoky tady. Jo, jak 500 metrů. Dobrý. Kousek nás svezeš, ne? Já vás klidně svezu, ale Poslanej diskvalifikujou vás. Dobrý kluci, nechcete vodu někdo? Vodu dáte si? Monkey's not dead. Pojď. Připravuje na to lambrček. To vaše nohy. Dobrý. Jo. Druhý místo? Ty vole, poradil. Tak po 2 minuty. Chci typnout. A třetí klasicky starý slučit. A blonďák? Co? Blonďák ty? Já si dám asi 11, protože z té 12 bych řekl. Co ty? To už tak blízko, ne? S tím Martinem. Už to natáčíš? Ne. Ale Tomíku, zjistil jsem, že já potřebuju tebe, aby si mě vytáhl v těch kopcích a ty potřebuješ mě, protože jak jedeš na rovinu, tak hned zase. A řekne, já už nemůžu, dělá, já říkám, tak slez a vytlač to, jako nemusíš vyjet, on nás slezá. Tak jsem si říkal, já jsem byl letos třeba ve školce jenom jednou na záchodě. Že to Petru směláš. Tak co? No ty povídej. Tak teďka nastane vyhlášení výsledku a předávání diplomů. Začnu teda asi naším nejmladším účastníkem. Je to Petr Zelinka. První místo v kategorii juniorů. Čas hodina 24:50. Gratuluju. V kategorii se stala Marie Valdová. 1 hodina 17 minut 55 vteřin. Pomyslný bronzový stupínek obsadil Milan Souček, vítěz mnoha ročníků. Ty nestárneš, ty dětko. Ty nestárneš. Gratuluju. Jsi dobré, Milanku. Stříbrnou příčku obsadil Hinek Jaroušek. Hodina 26. Jako
Gratuluju, hezký. Stabilní výkonnost. A konečně nezbývá nic jiného, než vyhlásit vítěze 16. ročníku železního muže. A je to Milan Souček mladší. 1 hodina 23:43. Gratulujeme. Jarko. Pohár pro vítěze. Máte všichni moji hlubokou poklonu, že v takovém ale hicu a enormním zatížení ani jeden ze závodníků nevzdal a všichni se dokončili ze ctí. Ještě jednou vám všem děkuju. Bych chtěl teda za pořadatele, což je sbor dobrovolných hasičů v Plavsku, poděkovat rozhodčím, poděkovat podpůrnému týmu, který jezdil, co to šlo, snažil se rozdávat vody, jak je to v jejich možnostech. Děkuju, bylo to parádní. A potom bych jsem chtěl osobně za sebe poděkovat a vyzdvihnout výkon mojí ženy, která se po 2 dětech, po 2 těhotenství vrátila do pole startujících účastníků, takže... Teď vám přeju dobrou chuť a pak volnou zábavu teda. Já jsem ještě chtěl poděkovat dodatečně trasérovi, který krásně označil celou trasu, jo. Děkuju.